Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Král Artuš. Minule jsme tady zahájili tažení proti Wessexu a Kentu. Kent se nám podařilo dobít, ve Wessexu tady zbývá poslední jedna svatyně, kterou tady musíme zlikvidovat, takže se tam dostanu armádou odsud, pokud všechno půjde podle plánu, a potom nás tady čekají tyhle dva questy. Jeden quest očistná víra, kde se budeme snažit očistit ten prokletý meč, který na začátku přinesl Sir Balin, takže tohle jsme měli už dělat dávno, ale teď jsem se k tomu dostal. A tady druhý je šlechetný Sir Percival, kde máme možnost získat buď to jeho, nebo ještě jednoho jiného rytíře v závislosti na to, jak se rozhodneme, což uvidíme teprve, až budeme v tom questu, abych to nespoiloval dopředu. Minule jsme teda zakončili na konci zimy, kde nic vlastně dalšího už myslím dělat nemůžu, takže akorát ukončíme tah. On nám tady nabízí výkupné poměrně slušné za to, že mu vrátím toho hrdinu, a vidíte, že se mu tady spawnul ještě jeden další, protože prostě to počítač, že mu se tady jen tak spawnují hrdinové z ničeho nic. No ale mě to nevadí, já tady mám připravenou armádu, kterou to jenom okamžitě dočistím, takže jednak jsem získal zlato za to, že jsem mu ho prodal zpátky. Tady získám nějaký malý XP, vidíte, že ještě tady získám nějaké artefakty, což je taky skvělý. A jak říkám, mě to nestalo vůbec nic. A dva hodně pěkný artefakty. Zvlášť tady, když mám Lukana, který je jednak vojevůdce a potom je dobrý na správu zemskou, kde jsem mu teď ještě přidal další dva. To potom ovlivňuje, jak je dobrý v tom, že má provincie. Zvyšuje to nějaký příjem z těch provincií, ať už zlato nebo asi úrodu, nebo jenom úrodu, ne, obojí. Takže tolik k tomu, potom tady amulet, který zvyšuje morálku hrdinovy armády, dost možná to musí být jenom, když je to líder, nejsem si úplně jistý, hodíme to třeba na tohle zatím, stejně jako tenhle meč, na něj můžeme hodit taky. No, ten bych mohl hodit i sem, popravdě řečeno, mrkneme se, kde ho potřebujeme víc, ale ne, já tady už tu vichřici válečného popela mám, tak jsem ji aspoň zlepšil tím artefaktem, tak to je asi ideální. Siraka je máme tady vlevo, bude to chvíli trvat, než tam dojdem, ale to asi nevadí. Sem bychom asi nedošli, morálku zvyšovat nepotřebujeme, takže prostě se vydáme přímo, až tam dojdem, tak tam zkrátka dojdem. To, že jsem tady v té svatynce, tak mi něco přidává, já teď nevím úplně přesně co, jestli nějaký XP nebo něco, takže určitě zůstanu vevnitř, nebudu chodit ven, stejně bych se nikam moc nedostal. Tady vidíme čarodějku Sealy, která tady ve službách Walesu nějakým způsobem hlídkuje. Samozvaný šampion, to bude nějaká bitva, ne možná bitva, diplomatická mise, možná bitva. Je to Sir Gal. Tak tohle je ten, kterého jsem kdysi dávno získal do svých služeb, jo, toho si pamatuju. Sir Gal, ten je dost dobrý, nebo aspoň myslím si, že to je on, který jde získat do vašich služeb. On má tady ten výbuch sopečné zloby, což je docela solidní spell. Celkově ty spely nejsou úplně špatný. Ta armáda je docela špatná, takže není vyloženě problém ho asi porazit. Tady jsou jízdní seržanti, což je vylepšená verze té lehké jízdy. Myslím si, že jsou pořád něco slabší než ta britonská jízda, ale možná ne. Takže to je diplomatická mise, tam se půjdeme kouknout za chvíli. Nebo tam můžeme jít rovnou s touhle armádou, to je těžko říct. Ono to bude stát hodně peněz nebo hodně artefaktů, ale to mám nějaký artefakty, který, jak jsem říkal, vyloženě nepotřebuju, což je tohle. Tady určitě taky nějaký věci, popravdě řečeno. A si vůbec ty artefakty prostě narvu takhle sem, které vyloženě nepotřebuju. Co se týče toho Dagoneta, tak on potřebuje prostě mít ty artefakty v těch slotech, protože jinak by mu klesla morálka, teda lojalita, což já nechci, takže to zatím nechám takhle. Půjdeme to zkusit teda vyřešit, vidíme, že tam dojdem, já to uložím, jako kdyby jsme bojovali, tak je to blbý, ale já věřím tomu, že se tomu dokážeme vyhnout a že to uděláme bez boje, protože tady půjdou zrekrutovat nějaký zajímavý vojáci možná, nebo ten hrdina, což otázka, jestli toho hrdinu chcem, ale tak uvidíme, co to je za jako na výběr. Zlepší to bezpečnost podaných, to mě úplně nezajímá. A tady můžeme získat toho Sira Gala, což teda on má stejnou zbroj jako už ten Brandelis, takže je to takovej generičtější model, já to nemám moc rád,
Ale můžeme se ho zatím vzít a vyhodit ho později, takže si ho vezmeme, jako mi ničemu nevadí. Ideálně, když do toho narvu co nejméně surovin, který by mě to stálo. Můžeme do toho narvat nějaké artefakty. Třeba to, že mi to přidává 3% k morálce, si nemyslím, že je moc dobrý artefakt. To vůdcovství se hodí, ten prsten si docela taky. Ten barbarské noci není špatný, ale není to dobrá zbraň, budu mít za chvíli mnohem lepší, takže mě taky zas tak nezajímá. A co se týče těch slečen, tak je otázka, jestli všechny z nich jsou dobrý, ale... tahle není moc dobrá. Ale dává docela dobrý bonus loyalty. Já to můžu asi zaplatit z těch peněz, ale tak málo peněz nemám, hodíme část zídla, část zlata. A máme hrdinu k dobru. Takže tady nový hrdina Sir Gal. Jak jsem říkal, prostě stejný model jako ten Brandelis, ale je to potulný rytíř, na rozdíl od toho, že ten princ je vojevůdce. Jaký má zajímavé schopnosti? Zvyšuje příjem z daní, hrabivec, snižuje příjem z těžby, to mi nevadí. Plus 50% k vojenské síle, to je dobrý. A sedlák zvyšuje, tak ten je docela dobrý na správu říše. No, máme tu hned dvě provincie, které mu můžu narvat, jenom potřebuji vědět, jestli v těch provinciích se netěží, protože těžení on snižuje, tady doly nejsou. A vpravo doly jsou, takže tomu dávat nebudem, ale můžeme mu dát Vesex. Teď jsou tady teda dva skoro stejný hrdinové, ale tak to se dá dělat. Dáme mu Vesex. Plus 2 k lojalitě. Můžeme mu dát nějakou manželku možná, i když manželku mu dát nebudu, protože ty si chci schovat pro ty hrdiny, který si chci nechat a já se obávám, že tenhle poletí jako jeden z prvních. Nebo prvního vyhodím Lukana. A pak asi, no, pak buď Alimera nebo jedno z těch, to se ještě uvidí, jak to bude vycházet. Každopádně my tam ještě získáme spoustu dalších hrdinů, určitě tam bude Sir Percival, za hodně dlouho tam bude Sir Galahad, kterého můžeme získat, pak je tam jeden z takových dvou zajímavých hrdinů, toho spoilovat nebudu. A potom bychom mohli získat buď Zeleného rytíře nebo Gawaina, popřípadě Tristana. Teď si neuvědomuji, pak jsou tam ještě různý čarodějky, které se k vám můžou přidat, což je docela fajn, vzhledem tomu, že hrajeme na křesťanství, tak mít taky něco jiného. Mít jednu armádu, kdybych měl prostě starověrce, by bylo docela fajn. No ale nevím, možná, že se vystačíme jenom s tím, že vykopneme Lukana. To teď řešit nemusím. Já jsem získal další hrdinu, otázka je, kam ho tady šoupneme a místo čeho. Nebo určitě ho chci šoupnout sem. Teď otázka, jestli jsou k něčemu ty hromodlaci. Nejsou to hromoby, jestli jsou to hromodlaci. Já si nemyslím, že jsou příliš efektivní. Takže. Můžu slučovat oddíly, když jsem v tomhle módu? Můžu. Takže já si tady ten jeden oddíl těch polomrtvých jezdců sloučím do tady těch dvou, abych byly naplno a tady dva jezdce rozpustím. No a teď samozřejmě... si Mornoše přidám sem a hromodlaky asi nechám tady. Já bych je chtěl teda porovnat, popravdě řečeno. Což bych si možná mohl i dovolit. Takže tady máme Mornoše, tady máme hromodlaky. Co se týče útoku, i když vidíte, že mají různou úroveň boje zblízka, tak mají úplně stejný zásah, úplně stejnou rychlost útoku. Je tam možná nějaká skrytá statistika, já fakt nevím. Ale útok na blízko je stejný. Co se týče obrany, tak mají stejně života, hromodlaci mají lepší zbroj, mají lepší obranu před šípama, mají horší odolnost. Okej, okay, no. Jako, jsou téměř stejně silní, přičemž tyhle mají lepší obranu proti šípům. A ti mornoši ale mají mnohem lepší tu výdrž, prostě ty hromodlaci mají úplně příšernou výdrž. Což je ta největší výhoda těch mornošů. A teď mají bonus. Já nevím, jestli každá jednotka se uplatní v jiné situaci a proti jinému typu bojovníků. Seznam výhod a nevýhod vidíš v okně jednotky značka. Označuje nevýhody a značka plus zase silné stránky. No to je jasný, že to označuje výhody nebo nevýhody. Ale mě zajímá, jestli to je jako nějaký hmatatelný bonus, že třeba tady ty mají proti těžkooděncům 10% zásah, tyhle proti lehkooděncům 10% zásah, nebo jak to je, to nevím. Ale každopádně, jestli se tím dá nějak řídit, tak
asi ty mornoši jsou lepší proti lehkooděncům, těle proti těžkooděncům, což jsou právě ty mornoši. Takže v závěrném souboji by možná hromodlaci měli malý náskok, ale díky ty výdrži oni se za chvíli unaví a potom ta výdrž se podepíše na bojeschopnosti, si myslím. Tady o tom píšou, výdrž označuje houževnatost, neunavnost a množství fyzických sil. S větší výdrží vzrůstá zálenost, kterou bojovníci ujdou, a délka boje, který mohou podstoupit, aniž by začala zmáhat únava. Nepíšu tady úplně konkrétně, ale myslím si, že když je zmáhá únava, tak by měli se jim zhoršit ty bojové statistiky. Takže v tom mají rozhodně jako plus mornoši, tyhle, jak už to mají na začátku skoro k ničemu tu výdrž, tak se strašně rychle unavěj. Takže to je jejich velká nevýhoda. Ovšem nad hromodlakama ještě máte třetí level, což jsou hromoběsy. To už by asi byly jako výrazně silnější než ty mornoši. Ale tak tím se teď nebudeme zabývat. Už jsem s tím tady ztratil dost času, takže to jenom takhle narvem, hromodlaky je rozpustíme. No, máme tu čtyři maršály, což jsem tak nějak chtěl. Co jsem tam nechtěl, on je to křesťanský hrdina, si myslím, ten Gal. O, křesťanský a spravedlivý. Což není úplně teda shodující. No, toto křesťanství vlastně je shodující se s tím mým, ta spravedlnost ne. Bál jsem se, jestli mi to nerozhodí morálku, když tady je spíš jako stará víra. Ale očividně ne, protože nezáleží na tom, jakou morálku má hrdina, ale jenom na tom, jakou morálku mají vojáci. A ty jsou většinou krutovládní tady, takže to mě nezajímá. Tady je bitva proti neznámému rytíři, Sir Aglaral. Na tom asi se můžu klidně tady nabustit tady s tou malou armádičkou. Můžeme ho sejmout ještě v tomhle kole, takže rovnou na to zaútočím. Než půjdeme dělat ty questy dole, to bude snad rychlovka a tady si trošičku zlepším ty vojáky. Zároveň můžeme ukázat toho nového hrdinu. Zase teda vidíme, že má stejný model. Ono to není úplně stejný, ale když se na to koukáte pozorně, tak já si myslím, že mají trošičku jiný úhel, jako z jakého jsou jakoby vyfocení, ale je to úplně minimální rozdíl, jsou to v zásadě stejný. Hrdinové stejné modely. Nemají teda stejné schopnosti, protože ten Gal má právě tu speciální schopnost té sopeční zloby, což je dost fajn. Problém toho spelu je, že ono to trefí všechny vojáky v okolí. Myslím si, že nepočítá se do toho ta hrdinová jednotka. Takže vy potřebujete s tím jedním hrdinou ideálně na sebe nalákat s tou jeho jednotkou více nepřátel. No a potom aktivovat ten výbuch té supešní zloby, jinak si rozmlátíte vlastní vojáky, což samozřejmě asi úplně nechcete. Tohle mapa, kterou jsem hrával docela často dřív, zatím jsem ji teda ještě nehrál v tomhle průchodu, myslím, takže vy jste asi ještě neměli šanci vidět. Takže je fajn, že nám to sem hodilo, že taky to uvidíte. Jízdu posílám, jako ano, tady je na první pohled vidět, že soupeř tu má strašnou výhodu. Hráče to vždycky hodí ze spoda, takže vždycky hráč to tady má horší. Vy jste jakž tak schopni stihnout to k té katedrále? No, spíš ne. K té vesnici nemáte moc šanci to stihnout nikdy, pokud nemáte teleporty. Takže on má jednoznačnou výhodu, co se týče těch bodů. Takže vy potřebujete silnější armádu, abyste to vyhráli v poli. Což já mám tři hrdiny, takže nějaká síla armády tady asi nebude problém. Nebo čtyři hrdiny, nevím, jestli jsem neřekl tři. Co tady máme za spely? No, ten hrdina má problém, že má jako dost málo many, jenom 200. A ty spely nejsou úplně nejlevnější samozřejmě, takže zakástíme tak tři. Tohle jsou ale poměrně levné spely. Které tady získáte 30% bonus k obraně na 80 sekund pro jednu jednotku, tady na 120 sekund nepřátelé ztrácejí v boji s označenou jednotkou veškeré obrané bonusy. Takže to jsou fakt jako takový fajn buffovací věci, není to nic extra jako viditelného, že byste někoho rozpráskli nějakým meteoritem, ale je to silný. Tak tady už můžeme vidět, že oni se schylujou. Vlastně tady se schyluje nějaký boj jízdy proti jízdě, já se trošku stahuju, protože nechci, aby oni si pomáhli lučišníkama. Vidím, že oni mají vraní nájezdníky. Vraní nájezdníci jsou silnější než moje lehká kavalerie samozřejmě, protože vraní nájezdníci jsou dost možná nejlepší lehká kavalerie ve hře, jak už jsem několikrát zmiňoval. Ovšem, já mám přesilu 3 na 1, takže bych si na to docela věřil. Otázkou je, jestli právem. Takže já ho pěkně takhle chytím do kleští ze všech tří stran. Už tam střílí jeho lučišníci, ale to mi nevadí. On by tam teoreticky mohl poslat toho svého hrdinu. Na to já čekám, abych se ho tady zamrazil. Bohužel on se stáhnul, takže nakonec k tomu nedošlo. Nezabral tu vesnici, což je dobrý, že má jenom jeden bod a já z toho nemám takovou nevýhodu. Bohužel ty moji jestli tady schytávají strašnou střelbu.
a já jim nemám moc jak pomoc. Kromě teda, mohl bych hodit bouřku, no, že by nemohl střílet. Já teď stejně z lučišníků žádnej buff mít nebudu, ale ta bouřka je na dlouho. Ono to píše, že snižuje přesnost všech střelců o 65%, což není pravda, ono reálně to úplně zabrání možnosti střílet. Takže já to použiju, měl jsem to použít hned na začátku, ale tak teď už se s tím nedá nic dělat. Tady pokračuju dál, v tuhle chvíli všechno se začne prostě hebat pomalejš, pokud to není lehká pechota, ta na tuto myslím nemá vliv, nebo minimální. Tady vidíte, že přestože má přesil, tak jak jsem ho sevřel, tak samozřejmě tohle nemá šanci nikdy vyhrát. Bohužel moji lučišníci teď zase nemají šanci střílet, ovšem já můžu to zrušit na 30 sekund, takže já si počkám, až bude výhodná pozice a pak to můžu zrušit. Zatím teda nic neruším a pokračuju dopředu. Problém je, že to zrušení bude asi na úkor blesku, mám 158 many. Nezaplatím oboj, zaplatím jenom jedno, takže já si připravím blesk a někoho sejmem bleskem. Teď koho sejmou, že? Tohle jsou sami chudáci, ty trefovat nepotřebuju. Jejich hrdina zdrhnul, až tam je dozadu, tak ten mě nezajímá. On má lučišníky loupeživou čelátku, proto mi tam dávali takové poškození. Tak rozpácneme jeden oddíl, tady vidíte, že když má těsnou formaci, tak je to už fakt docela dost efektivní, zbylo tam 10 mužů. Kdybych to měl na čtvrtém levelu, tak to tu jednotku podle mě sejme fakt úplně celou, že nezbyde nic. Což jsem ale neměl. No a teď se tady už chyluje k prvním bojům nablízko. Což mě rozhodně nevadí, já tady mám nádherný perky, takže pum. Tady clean, ať to prostě vezmou pěkně dovnitř. Tady pokračuju dál, samozřejmě jeho lučišníci za chvíli začnou hrát, takže já se potřebuji svýma lučišníkama přesunout tak, abych mohl střílet na ty jeho. Teda za chvíli, ono tou chvílí, myslím, až skončí ta bouřka, což ta skončí za docela dlouho asi. Tady vidíte, že ten náš nový hrdina, jak má těžko oděnce a sám je těžko oděnej taky, což by na to vliv nemělo, ono to vždycky řídí tou jednotkou. Tak běží dost pomalu, můžeme si prohlídnout ten model, klasický meč ve tvaru kříže s tou křížovou záštitou a taková křesťanská zbroj, jako mi se to fakt líbí tady ty zbroje, mám to prostě rád, mám rád belcovky, mám rád tady ty masivní plátovky, velký štíty, vypadá to prostě cool, takže i když má generičtější model než třeba Dagonet, který má prostě unikátní, tak mě to neštve tolik jako tady ten Lucan, protože ten je nejenom, že má úplně generický model, který má každý druhý hrdina, ale kde pak ho máme, koukejte, no tak to vypadá prostě, on má takovou divnou vidličku. Já už jsem ho ukazoval jednou, jo, ale má prostě místo nějakého meče nebo něčeho takovouhle hroznou vidličku. Potom prostě má takovou příšerně úplně špatnou zbroj, která je důležitě tak jako divně oranžová, jak můžete vidět tady trošku dole, tady to není vidět, tak je tu teď tma. Úplně hnusný štít, prostě já nevím, mě se tady ten model hrdiny líbí snad úplně nejméně ze všech, co jsou ve hře. A jediný důvod, proč ho tady máme, je kvůli tomu, že zatím jsem nedostal na výběr nic lepšího, takže jsem si ho nechal. Tady jsem zautočil v otevřený formaci, což samozřejmě nechci. Takže se stáhnu, přeformuju a zautočím znova. No, to je trošku problém, že ten hrdina bude neúplně dobře sformovaný. Já možná hodím vějíř. Ale mně se nechce ta armáda otočit. Tak už konečně se otáčí, vějíř. Je to změním zpátky do klínu. A proč to dělám? Protože potřebuji mít vepředu toho hrdinu. Takže hodím tady vykřící válečného popela, mám splash damage. Jo, já jsem si tam, no, já jsem vlastně prodal tu zbraň, která mi zlepšovala ten splash, ale to vůbec nevadí, já ji nepotřebuju. Co se děje tady? Jo, tady půlka bojuje správně, druhá půlka tady bojuje omylem, takže tu stáhnem. No vidím, že Lucan tady to jako ty šerojedi za stolik nedávají. Ty šerojedi nejsou zas tak silná pěchota, jako já mám docela rád, ale zas tak silní nejsou. Tady je problém, že mě se nedaří dostat dopředu tu těžkou pěchotu. Kouknu se, jak ještě dlouho bude trvat bouřka, ještě asi minutu, nebo na dohromady trvá asi 3 minuty, nebo něco takového. No, 180 sekund, takže jsme někde ve dvou třetinách, takže ještě minutu tady bouřit to bude. Já si schovám ty lučišníky do lesa, abych měl potom bonus ze střelby z lesa ven. Což by se mohlo vyplatit. Jinak ten Dagonet, jo, on nemá nic, co mi přidávalo manu, asi se obávám, takže to je trošku problém, žádnou další manu už tady nezískáme. Já tady pokračuju s tou těžkou pěchotou dál, je brutálně pomalu. Na druhou stranu, když už jsem tady, jak si můžu pomoct ze zadu asi, jo? Ona stejně nestihne nikam moc doběhnout. Takže já si tady pomůžu pěkně ze zadějc. Určitě jsem měl pomoct tady, protože tady ty šerojedi dostávají pořádný nářez. No, teď už to jako dobojovali, ale nějaký tam umřeli.
Já tady samozřejmě mám na rozdíl od té druhé hlavní armády vylepšený to, že to snižuje ztráty po boji, takže tady budou ztráty asi docela solidní. Co se týče té jízdy, tu jsem tam nechal bojovat s tím, že mají velkou přesilu, což oni to jako vyhrávají, ale jedna jednotka tady stejně skoro umřela. Jako ta britonská kavalerie je fakt jako špatná. Nebo není dobrá, aspoň zkrátka. No co tady, já tady ty vojáky trošku představím, prostě aby byli všichni schovaný v lese, teď úplně dobře schovaný nejsou. Když takhle na kraji, tak já si myslím, že tam úplně ten bonus potom nemáte. Jenom jedna ta jednotka, vlastně tohle je ta druhá armáda, tak tady žádná jednotka nemá vylepšeno, že by měla bonus při střelbě z lesa. Ale to nevadí, skončila bouřka. No a teď to musí být hodně rychlý, takže já potřebuji okamžitě sejmout jejich luky, než oni tady něco začnou většího páchat. Takže jsem je rychle zatargetoval, tady po nich běží jedna moje jednotka, no to nevím úplně jestli. Zrovna ta těžko oděná jednotka mi tam pomůže, ještě když nemají štíty. No jejich jestli začnou něco dělat, já si je pak hned zmrazím, takže to by neměl být problém, už teď na ně mám dosah. Ale zatím je mrazit nebudu, zatím to pro mě není úplně tak podstatné. Což se za chvíli změní, jakmile se k ním dostanu nablízko, tak je budu chtít freeznout, ale zatím to nejsem, takže i když já si je zmrazím hned, aby mi nezdrhli, protože to mě napadlo, že já mám vlastně tohle hrdinu, pokusím se použít tu sopečnou zlobu, nebo jak se to jmenuje, abych tam tak takhle, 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 aby prostě dostřelil všechno ty oddíly. Chci si vyzkoušet, jestli mi to neodhodí i ty moje vojáky v té jednotce, protože 100% jistý si tím nejsem. Tak jsme uprostřed jeho armády, máme 91% zdraví, když to hodím, tak mám furt 91% a hitlo to jenom jeho. Oni tyho vojáci neodlítli, protože jsou zamražený, ale dalo jim to damage. Tady to píše přímo, 800 zranění to dalo. Takže to bylo dobrý. Jak jsem říkal, doufám teda, nemělo by to zraňovat ty vojáky přímo v té jedné skupině. Ovšem, kdyby tam byly ostatní skupiny, jako jsem tady třeba přišel, tak ty už by to mělo zraňovat, takže proto jsem to potřeboval použít takhle vepředu. Jinak vidíte, že jsem asi teda vyhrál bitvu, kde jsem neměl ani jeden strategický bod, soupeř měl jeden. Takže prostě pokud je tam takový malý rozdíl, tak to v zásadě nevadí a je to v pohodě odehrát. Tak tady máme ten zbytek. Usíláme to dopředu tady. Jo, já jsem tady trošičku jinak rozestavený, než jsem myslel. Mám dobitý blesk, tak nějakým způsobem se Dagonetovi dobíjí mana. Teď už to je moc nevyužijem, ale prostě necháme to tady jakhle odpálit. Zbytek ať zastřelí lučišníci. No a co se týče tohohle, tak ať zautočí sem, tady ještě to můžou trošku pomoct hoši. Já potřebuji toho hrdinu samozřejmě zabít dřív, než se rozmrazí, ale on bude zamražen ještě dlouho. Zároveň tady máme tenhle spell. No, jízda je tady, no nevím, jestli k něčemu tady bude. No, nebude, protože už to končí ta hra. Takže tady jsme si trošku vyzkoušeli toho nového hrdinu, ne teda moc. Ale zlikvidovali jsme tady nějakou tu spouru, hodí nám to nějaký odměny, minimálně zkušenosti. Asi nějaký suroviny za vyhraný souboj. Samozřejmě ty suroviny zase narveme zpátky do toho, abych si vyléčil ty jednotky, takže ty se u nás dlouho neohřejí. Ale máme břitvu malého obra, což přidává jednak boji šermu, což je fajn. Teď je tam otázka, na koho to nahodit. Dagonet má lepší zbraň. Jako na Lukana to asi házet nebudu. Lukanovi dáme tohle, to je určitě fajn, to už tam mělo být nahozené před bojem. Co máme tady? Vyšší příjmy z rytířových panství, to je fajn. Tady tím léčím osobní gardu. Jo, on má tady ten arimetejský štít, který mu doplňuje jednu manu za 10 sekund, to je fajn. A tohle... A to hodím asi na toho Gala, ten je takový... No on už má dobrý šerm, no to je pravda, jako Lukan má úplně k ničemu šerm, no možná to necháme na Lukana, dokud ho máme, tak ať není aspoň úplně k ničemu. Odsud už se nikam nedostaneme, bohužel. Mě to hlavně nechce označit tu armádu. Jo, já už mám úplně nulový body pohybu, takže nikam jít nemůžu. No a tady dole můžeme jít konečně dělat ten quest, takže já si to předtím uložím. A jdeme na to. Takže očistná víra. Obtížnost tady lehce přes polovičku. Podle těch atributů tak je nejlepší na to vzít Kaje, který má aspoň dobré vojevůcovství. No a
Úvod do tohohle questu zní: mniši z kláštera studovali tajemství férických bytostí a kolovali o nich zvěsti, že praktikují podivné nadpozemské čáry. Jestli částečně ovládali magii Ší a studovali její zákonitosti, mohli by vědět, jak zlomit kletbu uvalenou na Balinův magický meč. Tak jdeme to zkusit. Opat. Pověst Artušových rytířů brzy prolomila ledy a opat s tebou zapředl družný hovor. Ujistil tě, že je v silách řádu kletbu zlomit. Bohužel mnohem horší prokletí, ukované z oceli a nenávisti, sbírá síly několik dní pochodu odtud. Opat tě prosí, abys mu pomohl zachránit jeho řád. Takže pokračovat. Kolem opatství se totiž stahuje smrtící smečka. Přestože opatovi stouží rytíři a jejich družiny, šlechtici z kraje vyznávající starou víru hřmí zbraněmi a ženou své věrné do boje. Uzavřeli totiž dohodu, že spojí síly a opatství srovnají se zemí. Říkají si tajné bratrstvo. Vyslechneme si opatovou prosbu. Opat označil za první cíl útoku malý klášter hluboko v lesích. Poslal tam sice spěšně oddíl zbrojenců, ale bál se, že přesilu nepřátel dlouho nezadrží. Rytíři, odveď do bezpečí všechny tamní křesťany. Dám ti k ruce svého mladého rytíře jako průvodce. Je spolehlivý a schopný. Tak máme na výběr, že buď vezmeme rytíře jako průvodce a vydáme se k onomu malému klášteru, nebo bychom rádi věděli, proti čemu stojíme a zeptáme se, co ví o tajemném bratrstvu. A nebo mu řekneme, že na tohle nemáme čas a přinutíme ho, aby zrušil kletbu meče. Zeptáme se ho, co ví o tom tajemném bratrstvu, to mě docela zajímá. Ten spolek má své stoupence, ale jeho členy mohou být jen urození páni. Vím to, protože sám pocházím ze šlechtické rodiny. Sir Iwain je jeden z nich. Býval mým přítelem, ale co se spřáhl s vyznavači staré víry, začal se mi vyhýbat. Pokoušel se dokonce uvěznit mé kazatele. Tak v tom si myslím, že tady to může vyústit tím, že toho Iwaina můžeme získat, protože si myslím, že tohohle rytíře už jsem jednou měl v nějaké z předchozích kampaní. Možná v té úplně první, když jsem hrál na křesťanství právě, i když on je teda zastánce staré víry, takže těžko říct. Máme teda možnost furt ho přinutit nebo jít k tomu klášteru, tak nebudeme ho přinucovat, půjdeme k tomu klášteru, protože z toho může ještě vyústit něco zajímavého dalšího i pro nás. U cíle tě tví muži varovali, že klášter je v obležení. Jeho hradby připomínaly pochroumané brnění sevřené čelistmi draka. Na cimbuří plném dýmu a mrtvol odálávala hrstka zbrojnašů. Dole v blátě se houfovali útočníci a šplhali nahoru. Veleli tomu dva černí, těžce obrnění rytíři. Tak, buď se můžeme vrhnout na obléhatele jako vychřice a střetnu se s oběma veliteli. Trošku se bojím, aby to nebyla spravedlnost. Nechám nepřítele obklíčit a pak se vrhnu na útočníky ze všech stran. A nebo počkám, až útočníci vykrvácí při dobývání zdi a pak jejich houfy vezmu útokem. Já se fakt bojím, že tohle by mohlo znamenat na té stupnici morálky, že půjdeme trošičku nahoru na spravedlnost, takže to teď nechci, abych se zase nesnižoval tu tyranny. Hlavně větší smysl dávají ty možnosti dole, tak necháme tu prostřední asi, obklíčíme a pak se na ně vrhneme ze všech stran. Tví válečníci obklíčili bojiště a vyrojili se ze všech stran. Rychle smetli zadní řady obléhatelů a zbylé nepřátelé přišpendlili k hradbám kláštera, kde jim srdnatá posádka ještě házela na hlavu kamení. Vůči rytíři se pokusili probít ven, ale neuspěli. Zajal si všechny. Vyslechneme oba zajaté rytíře. Výslech rytířů. Při bližším ohledání se ukázalo, že oba rytíři jsou pěkní holobráci. I když jim ještě teklo mlíko po bradě, silou by přepravili mnohé dospělé muže. Tvrdohlavě tě ignorovali, necekli ani slovo, dokonce ani svá jména. Od nich se dozvěděl, že jde o nejmladší syny Lorda Iwaina. Tak buď tě necháme popravit, anebo je necháme mučit. Připadá mi, že obojí by mělo být jako plusové body k tyrany. Jo, nebo ještě můžeme nechat tady nasadit okovy a povlečeme za sebou v řetězech.
Já bych je nechal mučit pěkně, to bude u plusové body k tyrany a třeba nám něco řeknou. Tenhle párek zatvrzelých mesků ti byl čer dlužen. Nechal si jim zlomit ruce, ale kromě řevu se skloudného slova nedočkal. Pálení kůže rozřavenou dýkou jim taky jazyky nerozvázalo. Co pak mají tělo z kamene? Ty výkřiky bolesti už tě unavují, ale když přitrdíš, asi je zabiješ. Tak jako můžeme je nechat popravit, no. Asi jo, tak jako terorizovali tady ty křesťany, které my teda máme v úmyslu bránit. Na druhou stranu můžeme vyjednat s tím Ivanem, když si je necháme, takže spíš si je necháme v okovech a povlečeme za sebou. Uvidíme, co s nima uděláme později. Tví žoldáci posadili oba mladé vězně na samostatný povoz, pak kolem je utvořili kruh a doprovázeli pěšky. Eskorta zkušených těžkolděnců se postará, aby si nezvedení siráčkové užili nepohodnou cestu a nenapadlo je utíkat bez rozloučení. Nařídím přeživším křesťanům, aby se si nasedli na povoz a vyrazíme odtud. Kolona zbrojenců a povozů s přeživšími byla připravena a tak si dal rozkaz vyrazit. Když jste opět spatřili brány opatství, tví chráněnci konečně přestali bát a děkovali Bohu. Po strastech uplynulých dnů jim pohled na bezpečný chrám páně připadal jako zázrak. Proberu s opatem další postup ve věci prokletého meče. Opatovi se ulevilo, když spatřil své řádové bratry živé. Kvitoval s povděkem i to, že si Javinovi syny nezabil. Obléhání přežil i učenec znalý Ší, klíčová osoba tvého pátrání. Ale opat tě prosil ještě o jednu službu. Odhalit členy toho tajného spolku, co zabijí křesťany. A tak buď to můžeme říct, že zachránil se vašeho učence, tady je meč, tak neplýtvejte mým časem. A nebo můžeme tady, že uvidíme, co se nám podaří o těch vyznavačích staré víry zjistit. Dáme to druhý, ať to ještě neukončujeme. Nebo já nevím, jestli bychom to ukončili nebo ne. Je nepochybné, že ke spolku patří Lord Ivane. Jeď na jeho hrad, ale varuju tě. Ivane vypadá a jedná jako obr. Klidně tě rozdrtí jako veš. Linie jeho předků sahá k firbolgům, temným obrům a démonům dávnověku. Ovládá jich magii. Vem si tento posvátný kříž a nos ho u sebe. Takže pojedeme na hrad Sira Ivana. Na břehu jezera, kam si směřoval, ležela malá osada. Vypadalo to, že je lidu prázdná. Možná se lidé obávali tvého útoku a utekli za hradby vodního hradu, který se zrcadlil ve vlnách jezera. Neslyšel si ale žádné hlasy ani křik dětí. Vypadá to, jako bys procházel pobřežím duchů. Tak tady bychom mohli nalodit zbrojnoše a připlout k tomu hradu přes jezero, což ale nemůžu, protože nemám dostatečný instinkt dobrodruha. Takže naše jediná šance je, že počkáme se svým vojskem do setmění a pak se přiblížíme k hradbám. O půlnoci tví muži obsadili most k hradu, zatímco si se svými nejlepšími bojovníky slezl hradby. Uvnitř jste téměř nenarazili na odpor, pobil si stráže, otevřel hradby, brány a nechal část mužů hlídat nádvoří. Se zbytkem si vběhl směrem k hradnímu paláci do velké hradní síně. Pán hradu už tě nejspíš očekává, vzhůru do velké síně. Sir Ivane seděl na trůně s mečem v klíně, jako by se už těšil na vaše setkání. Za ním se mračili jeho zbrojenci. Měřil přes 2 metry a navzdory stáří z něj čišela autorita. Nařídil si mu, aby vyzradil jména členů bratrstva, místo odpovědi lord povstal a nasadil si přilbu. No, tak buď můžeme vyhrazovat, že máme jeho syny, nebo ho vyzveme na čestný souboj, což bych udělal s Balinem, tady si trošku bojím, aby mě neporazil. A nebo ho vyzveme, ať se vzdá a nemarní životy svých mužů. A nebo pošlu těžkoděnce, ať ho vyříděj. Tak vyzveme ho na souboj a uvidíme. Ivan, co si hromově zařval, ucítil si, jak se po tobě sápe nějaká zásíla. Opatův kříž se rozpadl na prach, ale nic víc se nestalo. Lord s tebou skřížil meče, ale únava mu svazovala ruce. Když si ho porazil, jeho muži přiznali, že bratrstvo se sejde o úplňku u kamenného kruhu. Posvítím si na to jejich shromáždění. Bude to naposled, co se sejdou. Ke kromlechu si dorazil už za světla a políčil na bratrstvo pas. Své zbrojence si rozmístil do kolních lesů a vyslal zvědy. První nic netušící oběti přišli za setmění. Než vyšel měsíc, tísněla se u kromlechu celá parta spiklenců a netušila, že právě strčila hlavu do oprátky.
tak buď může vyjednávat, nebo do útoku, šlechtice chci živé, anebo pobijeme úplně všechny. Pobijeme všechny. Dobrý plán a moment překvapení přinesli své ovoce. Tví těžkoděnci provedli se strážemi šlechticů krátký proces a rozpoutali jatka. Členové bratrstva vyděšeně křičeli, ale ze spáru tvých hrdlořezů nikdo neunikl. Za chvíli ti žoldáci složili k nohám hlavy všech šlechticů. Vrátím se opatovi, snad bude spokojen. No, nemyslím si úplně, že bude spokojen, ale uvidíme. Opat velebil tvou chrabrost a děkoval ti, že hrozba útoku na křesťanské statky je zažehnána. Mezitím vyšlo najevo, že z Piklence vedl sir Iwane. Opat už očekával příjezd vyslance lorda Skentu, který povede soud. Ke zlomení kletby meče má dojít až zítra za rozbřesku. Zdržím se v klášteře a budu přihlížet Iwaneovu soudu. Rozsudek vrchnosti zněl krutě, ale spravedlivě. Pokud Iwane odpřísáhne, že přijme křest a povede míru milovný život v sousedství opatství, bude mu ponechán život i titul. Pokud ne, bude popraven. Iwane se z soudu vysmál a vyslovil jediné přání. Zemřít rukou toho, kdo ho chytil. Tak buď mu vyvolíme. A nebo můžu požádat o milost a nabídnout mu místo mezi svými rytíři. Což by nám asi přidalo buď ke stálé víře nebo ke spravedlnosti, bych řekl, že to dělat nebudu. To, že byl dobrý soupeř, tak mu vyhovím. To by podle mě taky bylo ke spravedlnosti. Tak můžeme navrhnout, ať ho pověsí na nádvoří. Tak to navrhneme. Pochopové, které přivedl vyslanec lorda Skentu, se chopili si Iwane a popravili ho. Než ho sekera zkrátila o hlavu, proklel tebe i tvé sémě a celou tvou víru. Je po všem, zbývá provést rituál a zlomit prokletí Balinova meče. Rituál, tak úplně skvěle, získali jsme dva tyrany, takže to nás hodně posunulo dopředu. Bohužel 10% ztrát ve vojsku, ale tak to doplníme docela jednoduše. Expy pro Sira Kaye a meč krále Pendragona, což je právě ten očištěný meč od toho Balina. Ještě tady máme teda epilog k tomuhle. Sotva začalo slunce natahovat své zářící prsty přes obzor, mniši zahájili svůj obřad. Když se sluneční paprsky dotkly čepele, meč začal se lesknout. Vypadalo to, jako by zapudil veškerou temnotu, která v něm dřímala. Prokletí meče bylo konečně zlomeno. Tak, úkol byl splněn. Ten meč máme tady. Meč krále Pendragona přidává 2 k umění boje šermu, 2 k vůdcovství a 2 k úrovni vichřice válečného popela, potom co zabijeme 300 nepřátel zblízka. To znamená, že já to šoupnu místo tady té základní zbraně, protože to přidává vůdcovství, co nejvíc využiju toho Kaye. Snížilo to teda tu magii, takže to budu muset asi trošku zlepšit, protože já teď nemám manu na to, abych zakástil 3x tohle. Na druhou stranu můžu 2x zakástit heal jednou tohle pořád, ale stejně ty many je málo, takže manu bude chtít přidat. Ten kalený jazyk démona je úplně ideální pro Geretta, protože to snižuje dobytí schopností, což je skvělý. Zvyšuje to jak magické umění, tak šerm, což se tady poměrně dobře hodí. A tohle bych mohl hodit, ne, tenhle má dobrou zbraň, tenhle taky, tak tady má všichni 4 jako fakt kvalitní zbraně. Takže tohle si tu zatím necháme v záloze. Já ty jakoby záložní zbraně ráda mám na to hlavního hrdinu, abych o tom měl dobrý přehled, co tu vlastně mám. Mám tu teď 3 meče, takže potřebuji se někdy spojit s tou druhou armádou, abych jim je předal. No a pak tu mám ještě druhý quest s tím Percivalem. Ovšem, ten je bojovej a já tam nestihnu teď dojít. A protože je bojovej, tak já bych si rád doplnil stavy, protože teď mám docela zraněný vojáky. Z toho důvodu, že jsme tady právě trošku bojovali, jakože v tom questu. Aniž bych teda já bojoval přímo, ale ono to bojovalo samo. Takže to tu necháme asi verbovat, bude to trvat 2 tahy, no, což se mi úplně nelíbí. Na druhou stranu je pravda, že já to ještě jak zraněný nemám, takže bych to mohl spíš naverbovat až potom. Ta bitva nebude tak těžká, tak asi na to kašlem. Naverbujeme to až potom, já tohle kolo už tam teda stejně dojít nemůžu, takže... Takže mohl bych začít verbovat, naverboval by se kousek a pak bych to zrušil. Ale jak říkám, ty ztráty jsou minimální, takže to asi nebude mít příliš vliv na ten souboj. A tady už jsme dohráli, takže dáme další tah. A v tom dalším tahu budeme dělat něco dalšího. A tak, tady už máme... tady ne, tady. Banner of
Gorloj, což je další setová zbroj. A další armáda, na kterou máme 50 tahů ji zlikvidovat a která je silná jak bake. Tady ta už nám zbývá jenom 35 tahů, což je pořád ještě relativně dost. Samozřejmě pomalu se na to budeme muset připravovat. Tady máme tu armádu se Sirem Lukanem, která by byla fajn, kdyby dokázala zabít ty vlky, ale ty vlci jsou docela silní, ta moje armáda je tady dost zraněná, takže ať už budu chtít nebo nebudu chtít tam něco dělat, tak se budu muset někde doverbovat. Můžu klidně tady, tady, jaká je tu vojenská síla, dobrá, takže to je fajn. Tady máme quest na pozdějiš, tady na to určitě útočit s tou armádou nebudem. Takže verbování. Vojáky tu asi všechny chci nechat, nemám moc za co vyměňovat zatím, takže jenom doplnit. Tady se někde spondla černá armáda. Wow, tak to je hodně pěkná armáda. To je diplomatická mise, jo. Tady bychom mohli získat nějaký hodně dobrý vojáky, si myslím. Po případě možná i čaroděje, ale to úplně nevím. Co nám k tomu tady píšou? V rabství se objevil oddíl žoldáků, takzvaná černá družina, která nabízí služby svých elitních hrdlořezů těm, kdo by mohli vydláždit zlatem průměrnou světnici. Nějaké další keci o tom, no nic moc o tom dalšího není, ale tohle se mi líbí, jsem bych si hodně rád zašel, máme na to 12 tahů, pošlu sem pak asi tu slabší armádu, aby to s nima nějak vyjednala, po případě můžeme i tuhle, ale to teď asi bude zaneprázdněná, protože teď jdeme dělat ten quest, kde bude další bitvička pravděpodobně. Tak, je dobré si tady zvolit někoho, kdo je dobrý v šermu, podle nich, takže bereme asi Sira Balana, což je teda Balina. Taky si pořád pletu ty dvě jména, Balin, Balan, hlavně protože většinou hraju na tu spravedlnost, tak mám Balana, ale to je jedno. Mezi lidmi koluje mnoho báchorek o potulných rytířích, kteří křížem krážem projezdili kraj, ani na stará kolena se nevzdali svého snu nalézt svatý grál. Teď uslyšíš legendu o jednom z těch požehnaných, Percivalovi, šlechetném a chytrém mladíkovi, jehož život leží ve tvých rukách. Vězní ho v temnotách pochmurného hradu, kde jsi v naprosté divočině. Musíš ho najít. No tak jdeme zkusit ho najít. Vesnice. Dorazil jsi do osady na kraji lesa. Místní rolníci na tebe hleděli podezřívavě. Když ses představil, zaklínali se a odrazovali tě od cesty do lesa. Střes se lesa, křičeli. Řádí tam ďáblové z jinosvěta. A ani náš pán, obrobíce Sir Berivir, nevítá hosty s otevřenou náročí. Tak buď můžeme jít do lesa a najít Percivala, nebo navštívíme Sira Bedivera. Navštívíme toho Sira Bedivera, toho máme tady. Bediverův hrad byla opravdová pevnost. Všude se hemžili zbrojnoši a obrnění rytíři. Pán hradu byl zachmuřený, silný a v boji ošlehaný muž. Člověk ho mohl snadno popudit, nebo naklonit na svou stranu a získat tím cenného spojence. Starou víru vyznával horlivě a upřímně. No, dáme pokračování. Tenhle mladík nesmí opustit zdejší lesy. Byl by z něj skvělý rytíř a sám lituji, že promrhal svůj život v zeleném vězení mých lesů. Bohužel prastaré proroctví varuje, že jeho odchod pomůže změnit řád světa a způsobit pád staré víry. Dokud žiju a dýchám, nevytáhne odtud paty. Sir Bedivir choval ke králi Artušiovi hlubokou úctu a rád poznal osobně jedno z jeho rytířů. Když viděl, že i ty vyznáváš starou víru, učinil ti nabídku. Pokud Artuš slíbí, že Percival neopustí zdejší lesy, tak dlouho, dokud bude Bedivir živ, přidá se ke kulatému stolu. A jenže my neuznáváme starou víru, takže mu to nemůžeme jako slíbit. Po chvíli si dojel na mítinu, takže jsme ho asi opustili, jeli jsme do toho lesa. Po chvíli si dojel na mítinu v prosluněném lese. Tví válečníci rozbili tábor a nechali koně se pást. Ty jsi prohlížel dřevěné obry, pokroucené, sukovité duby, které se před staletími srotily u paseky jako věže a strašily lidské červy. Aby nechodili do temnoty lesa, jinak zemřou. Nebudu dbát varování a pojedu do hlouby lesa. Obří věžovité stromy, jakoby skřípaly a bručely, nevolí, že jejich panství na duše vetřelec. Listoví zakrýval slunce a tma v lese houstla.
Pak si překročil hranici jednoho z lesů hloubení. Proplétal se s mezi pokroucenými stromy a mlžnými mítinami. Ticho narušovaly divné zvuky. Půjdeme ještě hlouběji. Strážce lesa, dosáhl si mítiny, kde tě podivné ticho začalo děsit. Jak daleko jsi zabloudil do lesa? Mezi stromy stálo podivné stvoření z kůží, připomínající kůru. Stůj, prořízl ticho jeho hlas. Hluboký a starý, jako by vycházel z kořenů. Jsem strážce lesa a ty sem nepatříš. Odejdi. Tak, tady máme na výběr, že buď s ním budeme bojovat normálně přes šerm, což když máme balina, tak málo kdo by mohl s balinem bojovat a vyhrát. Nebo můžeme opustit ten les. To je pro případ, že jsme tady s někým, kdo nemá tak silný šerm. Takže položíme dlaň na jíleceho meče a popojdeme blíž. Chceš mi odporovat? Tohle není tvůj hrad. Zapudím tě ze svého lesa silou. Strážce lesa se pohnul jako blesk, až si skoprněl. Jeho paže spletené z kořenů do tebe bušily jak kladiva. Dlouho jste bojovali a z tebe crčila krev. Nakonec jim však přesnou ranou setnul hlavu. Půjdu do lesa ještě hlouběji a najdu Percivala. Dorazil si na další mítinu, kde se cvičil v šermu a meče mladý muž. Nevypadalo to jako past. Mladík se představil jako Percival. Toužebně si prohlížel tvé zbraně a zbroj a odhadoval si, že to s mečem opravdu umí. Když si mu navrhl, aby se k tobě přidal, málem skákal radostí. Pokračovat? Posel si Rabedivéra. Vrátil se do tábora s Percivalem. Tvým zbrojnošům to zvedlo náladu a rozjařile vám provolávali slávu. Ale než jste složili stany, přijel posel Rabedivéra. Oba půjdete se mnou, přikázal vám. Aniž by pozdravil a mával ke kopci, kde se třepotal tucet lordových praporců. Tak buď můžeme říct, jestli jako se opovažují nám rozkazovat, že rozdrtíme v bitvě za to, a nebo že uděláme co chce a Bediverova družina nás doprovodí na lordů v hrad. To jsem popravdě řečeno možná nikdy neskoušel, tak to zkusíme. Myslím, že Bediver je čistý, čestný a ten by nás tady jako nějak nezabil nebo něco. Sir Bediver. Bediverův hrad byla opravdová pevnost. Všude se hemžili zbrojnoši a obrněný rytíři. Pán hradu byl zachmuřený, silný a v boji ošlehaný muž. To je vlastně opakování toho, co už jsme viděli na začátku, takže pokračovat. Percival byl skvělý rytíř, ale nesmí opustit zdejší lesy. Prastaré proroctví varuje, že jeho odchod změní řád světa a může způsobit pád staré víry. Bediver tě žádá, abys pomohl jeho věci a v zájmu staré víry zanechal Percivala zde. Na oplátku ti věnuje mocnou relikvii. Tak buď to můžeme přijmout. A nebo řekneme, že půjde se mnou a jestli to nejde jinak, tak Bedivera porazíme v bitvě. Bediver tě probodl pohledem břitkým jako dýka a zachmuřil tvář jako posel zkázy. A tě po tvém, rytíři gulatého stolu, budeš mít bitvu, jakou chceš. Dnes můžeš odejít v míru, jsi stále mým hostem, ale zítra z nás budou nepřátelé. Vrátím se ke svým vojskům a budeme muset lorda Bediviera porazit v bitvě. Tohle je velká škoda, protože Sir Bediver je fakt fajnovej lord. Je to vojevůdce, což se strašně hodí, protože vám může velet další armádě. Zároveň lorově je to docela fajn postava, která má dobrý vztah s Artušem. Je to jeden z jeho nejvěrnějších rytířů, ale tady jako nemáme prostě na výběr, když hrajeme na křesťanství. Je zajímavý, že tady má gardu královských orlů, což jsou křesťanští vojáci, ale tak whatever. Má lovce hlubených šelem, velmi dobrý lučišníci, královští ténové, asi na úrovni tý Briton Cavalry, ohnivíři, hodně fajn těžká pěchota. Sam Bediver má spely, které nejsou zas tak silný, tady to je věc, kterou někoho nahodíte, ono ho to zpomaluje, dává mu to poškození, ale to poškození není moc. Tohle je teleport, to je slušný, nevím jak to počítač bude využívat nebo nebude. Duftivý taktik, to už jsme viděli několikrát, takže vidíme, že nemá moc slabší armádu než my. My máme 50%, 42%. Ale reálně si myslím, že ta naše armáda je o hodně silnější. Ono taky vlastně, to, čím víc máte hrdinu v té armádě, tím víc vám to procentuálně strhává ty procenta. Ono, když máte třeba 3 hrdiny nebo 2, možná jednoho, tak vám to zvýšuje procenta za ten další oddíl vojáků.
Ono ty hrdiny to hodnotí relativně slabě, což je paradox, protože ty hrdinové jsou úplně brutálně silní a dokážou ty bitvy neuvěřitelným způsobem potahat. Tady je trošku škoda tady ty mapy, protože tam je to úplně extrémně otevřený, tam já vůbec nevyužiju ty křižáky jako lehkou pěchotu v tom poli, takže tam on bude mít samozřejmě výhodu, zároveň on má ty lepší lučišníky než já, což se mi většinou nestává, když mám tu loupeživou čelátku, tak jsem většinou já ten, kdo má lepší luky. No ale to se nedá nic dělat. Rovnou teda rozesílám vojáky tam, kam si myslím, že to bude správné nebo nejlepší. Tady ta vesnice je dobrá v tom, že tady je celý blok, který je neprůchozí, takže on se musí přijít buď takhle zprava nebo takhle zleva, takže se to tu trošku dá použít jako opěrný bod, když já přijdu odsud. Samozřejmě to funguje i na druhou stranu. Vidíme, jak se rozjíždí královští Ténové, jdou doprava, můžeme se je prohlídnout. Já už jsem o nich jednou mluvil, říkal jsem, že jsou podobní jako ta Britain Cavalry v tom, že mají normandské štíty, na těle mají kroužkovku, nemají tam tolik plátových dílů jako právě ti Britain Cavalry, koně jsou úplně bez zbroje. Podle vzhledu bych zase řekl, že jsou prostě horší. Ovšem reálně možná, že ti Ténové už jsou lepší, tam si nejsem úplně jistý. Tady máme si Rabedivera, kterou můžu ukázat, protože ho víckrát už neuvidíme, když se mi ho podaří porazit. Takhle vypadá. Zase absolutně unikátní model, nikdo jiný nemá takovýhle meč, nikdo jiný nemá takovouhle zbroj. Nikdo jiný nemá takovýhle štít. Přestože hrdinové jsou normálně větší než vojáci, tak tamhle je menší, takže to vypadá jako, že je malej. Ale ono to není tím, že je malej, ono je to tím, že ti ohnivíři jsou větší než normální lidi, takže proto on působí takhle male. To je asi teda všechno, co můžu říct v tom úvodu, víc nás toho tady asi teď nemusí zajímat. Tak, já už se začnu rozdělovat ty vojáky. Původně jsem jízdu posílal sem, což teda vlastně možná pořád udělám, když vidím, jak to vypadá. Tady na pravé straně to bude 1v1, lehká jízda proti lehké jízdě, ta moje je lepší, to by mělo být v pohodě. Tady vlevo já mám dvě jednotky těžké jízdy, on jednu jednotku lehké jízdy, takže jako co se týče boje, bych tady měl být taky naprosto v pohodě. Já bych akorát tady chtěl ideálně spíš do toho souboje poslat toho Kaje, protože ten má různý bonusy na blízko, který jinde nevyužiju, tady je využít může. A toho Gereta bych chtěl poslat tamhle, aby likvidoval tu hlavní armádu. Tady ho můžu podpálit. No teď jako už je mi tam líto posílat i toho Kaje, protože teď tam on nemá vůbec nic, takže já tam vloženě nic nepotřebuju. Tady putuju směrem k němu, je to ještě docela daleko, takže to bude chvíli trvat, než někam dojdu. Co se týče tady pravé strany, tak on si všimnul, že já jsem tady první. On by vzájemný souboj prohrál, takže se stáhnul, což asi lze pochopit. Tady jsem získal mlýn, to mi hodí asi 500 jídla po konci bitvy, to je určitě fajn. No a tenhle bod on zabere asi první, ne, on zdrhnul pryč, takže ho nezabírá, takže v tom případě já ho mám pro sebe. Takže všechny ty krajní body jsem si zabral pro sebe já, on bude mít jenom tu vesnici, jestli vůbec. To je určitě fajn pro mě. Já mu rychle začnu pálit ty luky, vidíte, že jich to moc nespálilo, oni mají myslím nějakou zvětšenou obranu proti magii. Zároveň vidíte, že už na mě má dostřel, což mě docela překvapuje, takže já mizím. Dokud já ho nebudu mít v dostřelu, tak ať on mě taky nemá v dostřelu. Já teda vidím, že už ho mám v dostřelu, takže co dělám cílu svýma lučišníkama a jeho lučišníky. Nevím, jestli to úplně chytrý, ale aktuálně mi nic jiného moc nezbývá. Zaměřím zároveň toho Syra Bedivera s těm ohnivířem a ohnivíři nemají štíty, takže se jim nebude moc dařit proti mým lukům. Já bych mohl aktivovat mlžné závoje Avalonu, abych snížil dosah střelců, znači bych asi já mohl vydělat, protože ty moji střelci jsou slabší. Na druhou stranu ještě počkáme, tak já použiju ten šepot stínu, já ho moc nepoužívám, protože ho nemám vylepšené, ale tak aktuálně on tady má dvě jednotky na sobě, tak mě to trošku láká. No, tady za chvíli jde ke střetu, já tu mám dva oddíly těžké pěchoty, což aspoň něco. Tady už asi taky nemá cenu díl čekat, takže vyjíždíme odsud. Z druhé strany ta lehká jízda, tu jsem tam trošku zapomněl, ta už měla být dávno tady. Kaj odsud může taky vyjet dopředu. Jak je na tom Geret s Manou? No Geret je na tom s Manou bídně. Co se týče mých lučišníků. Oh, on mi tu najíždí jízdou na ty lučišníky, no to je problém. To je velký problém, no já se snažím přestřílet jeho luky, jenže ono to moc dobře nejde, protože jak říkám, ty jeho lučišníci jsou prostě lepší. Plus ještě na mě najíždí ta jízda, což mi to dost komplikuje.
Já tu jízdu asi pak zamrazím, protože já v tomhle fightu nepotřebuji vyloženě mrazit jejich hrdinu. On nemá žádný extra silný spely na blízko, takže v tom problém není, pošle mi balina, ten ho úplně rozštípe. Tak, chci štítový hradby, okamžitě. Balina hodí klíneček, tady hodíme taky klíneček, tady hodíme čtverec. No, lučišníci se přestřelujou a podle očekávání to spíš prohrávají, no. Tak se dalo čekat. Nebo ještě ne tolik, ale nevypadá to pro ně moc nadějně. Každopádně jinak tady jsem se s nima teď už střetnul. V tom případě, no já nejdřív zamrazím tu jízdu tady, ať mě neprudí. O, teď mi to seklo, tak jsem se leknul, že to spadlo, ale naštěstí to nespadlo. Nevím, jak to bude vypadat v tom videu, ten zásek, ale za to se vám trošku omlouvám, jestli to bylo nepříjemné. Tak, jak to tady vypadá? Tady je Balin. A kde je Bedivere? Jo, Bedivere je tady. Já hodím splash damage, že to ten Balin rozštípe trošku rychle, teď vidíte, jak to nádherně odhodil. On hodil šepot čarovných zbraní, nepřáteli ztrácí v boji s označenou jednotkou veškeré obrané bonusy. OK. To není úplně příjemné, no ale v zásadě mi to nějak extra nevadí. Tak, kde máme Gereta? Geret se tady teprve řítí z boku. Kai je taky úplně v háji, je trošku škoda, že naše dvě nejsilnější jednotky s těžkou jízdou byly celou dobu někde úplně v háji. Ale tak můžu si za to asi sám, že jsem je tam poslal. Kdo jiný by za to taky mohl. Tady Ténové mi najeli do těch křížáků, docela je přejeli. To mě překvapilo, tam jsem doufal, že by to měli vyhrát. Tak očividně ne, tak úplně jednoznačně. On hodil důvtipného taktika, já hodím taky důvtipného taktika. Já můžu hodit heal na ty křižáky tady, asi jestli mám dosah, ne, ještě nemám dosah, tak až za chvilku. Jak se daří Balinovi, no ten to zvládá v pohodě. Já někam můžu hodit ten oheň. No tady bojuje moje hrdinská armáda, respektive armáda s hrdinou, takže tam to není nějak potřeba. Já bych zapálil nějaký ty lučišníky, tam je 16, tak no, zapálilo to 3, tak to žádná sláva. Kde je ta naše jízda, to je pořád strašně daleko. Ale strašně daleko. Ale už je na ty luky. Z druhé strany na ty luky tady pojedu Geretem. No a Kai je pořád úplně příšerně daleko. Teď už můžu hodit heal na ty křižáky tady, aby to dávali, což je fajn. U toho Brandelise můžeme hodit magické útočiště, což mi bude dát bonus k obraně. Plus 20 u křesťanských oddílů, což je tenhle, no vlastně i tady vedle, ty křižáci. Takže to je fajn. A uší minus 2, tak předpokládám, že tady mají morálku ší, ti ohnivíři, takže ty by to mohlo trošku nerfnout. No, Balin to tady nádherně vykosil. Zabili jsme očividně Bedivere, ani jsem si toho nevšiml, nebylo tam snad žádný hlášení, nebo nevím. Prostě vidíte, jak ta jeho jednotka to úplně vyndala. Jako není čemu se divit, když jim prostě velí Balin, který je úplně OP. Tady jsem do nich najel jízdou, nebo já spíš přejel, nebo nevím, co se jim stalo, prostě nějak umřeli. Lučišníkama teda targetnu, dáme ty kopejníky, ať tam nepruděj. Tady už to rozbiju jezdcema, takže to nemusím řešit. Tak, sevřená formace, jedeme za ně. No, to jsem úplně netrefil, no ale ono je zabiju ve výsledku, to je fuk. Tady už máme Kaje, přemýšlím, kam chci najet, no můžeme pomoct tady zblízka. Klínové formaci, tady asi vyhandím spíš ty lučišníky, protože ty jeho orlíky rozstřím vlastníma lučišníkama, takže to řešit nepotřebuju. Tady mám dvě hrdinské armády proti těm jejich ohnivířům, takže to by mělo být taky absolutně v klidu. Co se týče tohohle, tak tady se mlátějí křižáci s těma orlíkama, což je taková trošku paralelní jednotka, když hrajete buď na spravedlnost, tak máte ty orlíky, když hrajete... nebo orlíky, oni jsou to garda královských orlů, jo, zní tak jako znešeně, já jim říkám orlíci. Paralelně k tomu prostě máte ty křižáky, přičemž jako ty orlové jsou dobrý proti jízdě, ale ve vzájemném souboji věřím tomu, že by měli vyhrát ty křižáci. Nevím, že tomu věřím, ale doufám to taky aktuálně. Každopádně tady mám pořád oheň ještě, takže já si můžu tady pomoct trošku. Tam vidím, že má 48 orlů, no najednou už jich není 48. Whoops. Tady je to v klidu, když ty Ténové docela těm křižákům nasolili. Když máte těžkou pěchotu, tak tu lehkou jízdu docela pokosíte většinou. Ovšem, jakmile máte lehkou pěchotu, no, tak jako lehká pěchota proti jízdě už není nic moc, i když ta jízda je něco
tak ne moc dobrýho jako ti ténové právě. Tak tady máme ještě další žár zuřivosti, tak zapalíme ty druhý orly. Už tady jinak nemáme moc co dělat, čemu došla manáž na toho Kaje. Otázka jako by ten Kaje ale měl tím healem teď buffovat, který za chvíli budu mít. A už nikoho, protože jsme vyhráli, oni vlastně neměli hrdinu. Já měl snad všechny body až na tady tu vesnici, kterou neměl nikdo. Takže tady to bylo docela jednoznačné. Žádný problém, a to ten bar procentuálně říká, že máme téměř totožnou armádu. Takže tady bylo nádherně vidět, že ty bary nejsou úplně 100% záležitost. Naopak, když máte proti sobě vyložit armádu unsealí nebo sealí, kde máte ty férické bojovníky v těch křišťálových zbrojích, tak tam, když máte procentuálně silnou armádu stejně, tak většinou ono to znamená, že ten s těma férickýma válečníkama má silnější, takže tam si musíte dát pozor. Tady jsme dostali nějakou odměnu, tohle je docela k něčemu, ale proč ne? A získali jsme nového hrdinu Syra Percivala, který má jako osobní jednotku synovýho srdce, což je cool. Je to mudrc stejně jako Garrett, takže umí kástit spely, což je taky cool. Má u sebe věc, která mu přidá obranu proti šípům, má docela solidní jak šerm, tak magii, což je taky dobrý. No je to prostě další čaroděj, což je fajn. Tohle je docela zajímavé kouzlo, zhoubné pouto. Zaměřený hrdina ztrácí 40% z aktuálního množství many. Sesilatel ztrácí 100 bodů many. Aha. Jasně, takže vy si prostě uberete manu stovku a jemu uberete 40%, což je určitě dobrý proti těm bojovníkům ší, protože ty mají dobrý čarodějky, který mají třeba 400-500 many. No, když uberete 40%, tak samozřejmě uberete výrazně víc, než kolik vy ztratíte tu stovku. To nemusí být špatný. Nevím, jestli je to unikátní kouzlo pro toho Percivala, nebo jestli to může mít třeba i Garrett. Ne, Garrett to nemůže mít, tak to je očividně nějaká unikátka. Tak to je cool. Já přemýšlím, jak bych to tady udělal, protože já mám teď vlastně 9 hrdinů. Což úplně nepotřebuju. Přemýšlím, jak to tady právě rozdělit. Já možná vykopnu teď toho prince Brandelise, on není zas tak silný, ještě není jako špatné, jo, ale je to vojevůdce, já nepotřebuji mít dva vojevůdce v jedné armádě, tady tomu zatím šéfuje Lucan, což já bych klidně Lucana kiknul a hodil bych tam toho Brandelise, to není problém. Co je ale problém, je, že on má myslím nějaký perky, které tomu trošku odporujou. Nebo ne? Ne, tak nemá. Tak já myslím, že má nějaký perky, že on chce mít křesťanský vojáky ve své armádě, což nic takového tam není. Jak jsem právě zjistil, tak v tom případě je prohodíme. No, nejdřív ho trošku očešem. Protože si chci nebuffovat Percivala samozřejmě, aby nebyl k ničemu. Takže můžu úplně tohle. Percival, jakou mám lojalitu v pohodě, takže lojality mu dávat nemusíme. Tohle přidává úroveň důvtipného taktika. To je lepší na tom Brandelisovi. Mlín panské odplaty, to můžeme klidně taky nechat na něm. Takže je prohodíme. Zůstaly tam ty oddíly, takže Brandelis teď má tady chudák úplně vojáky, který nemají nic. A popravdě řečeno, já to budu chtít prohodit ještě jinak, protože jestli se ten Brandelis má přidat té druhé armádě, tak on nesmí mít křesťanský oddíl. Protože ten křesťanský oddíl samozřejmě by se tam mlátily ty morálky, protože ta druhá armáda je jakože starověrná. Takže já tam hodím ty křižáky, ne z důvodu, že bych si říkal, že jo, křižáci to není oddíl křesťanský, což by byla hloupost, ale ty křižáci já je rozpustím, takže to mě nebude tolik trápit. Synovýho srdce si sem dám, když jsou jenom dva, protože si je dohýluju, to je v pohodě. Takže Syraka, jestli šoupneme sem. Nemůžu to léčit hned, protože, nebo můžu? Aha, tak já na to mám suroviny hned, jsem myslel, že to bude dražší. V tom případě to zaplatíme, ať se to tady rovnou verbuje. Ono to bude trvat dva tahy, což chvíli zabere. Jo, já jsem ještě tady chtěl vlastně, a už jsem zahájil to verbování, já jsem tam chtěl přidat ještě ty další zbraně. V tom případě já to verbování ještě zruším, doufám, že mi to vrátí stejně peněz.
Protože já tady mám hromadu těch věcí, které tady nepotřebuju. A ty můžu hodit do té druhé armády. Protože tam jsou různí lidi, kteří nemají zbraně, no třeba zrovna tenhle teď nemá zbraň. Takže mu něco narvem, třeba tohle, to je docela solidní. A tohle nejsou žádný extra zbraně, jo, ale může se tam hodit, aspoň něco budou mít. Co je tohle? Jo, plus 2 k vůdcovství, to není vůbec špatný. Tohle plus 4. Tak on to má docela dobře nabustěný to vůdcovství, ten Kai, těma artefaktama. Ale to vůbec nevadí. Takže teď teda vzít správnou jednotku, což jsem naštěstí vzal. Prince Brandelis dál nedošel, no měl jsem ho poslat jenom do toho kostela, ale to je fuk. Tady si dáme teda to verbování. A co se týče druhý armády, jo tak to už se verbuje, tu už verbuju, tu jsem ani si nepamatoval, že jsem to tam dával verbovat. Můžeme se kouknout na tu stupnici morálky víry, kde díky tomu questu jsme hodně šli na tyrany, takže se dost blížíme těm vraním nájezdníkům, což bude skvělý, protože konečně budeme moct dělat nějakou lepší jízdu než ty britonský jezdce. No a já bych to tady nechal, protože už jsme zase tak nějak maličko přes tu hodinku, takže to bude tak akorát. A příště budeme nějak pokračovat tím, že tady dole musíme nějak vyřídit tu černou armádu, kde bychom mohli naverbovat něco hodně zajímavého, si myslím. Takže já bych tam možná mohl poslat rovnou toho Brandelise, který by to tady mohl nejdřív vyřešit sám a teprve potom se nějak přidat k té druhé armádě, která by tady mezi tím vyřešila toho pána vlků. Na druhou stranu mezi tím už by se tady z toho ten Lukan levloval. To už se tady mezi tím může levlovat ten ta hrdina. Protože já toho Lukana fakt zatím mám jen tak jako navíc. On je fajn, že já u něj můžu mít ty provincie, který on docela buffuje, to je fajn. Ale jak už jsem několikrát říkal, já ho potom budu chtít vlastně co zbavit za nějakou dobu, takže ten je tu tak trošku navíc, takže když ho prohodím a bude ty expy dostávat místo něj ten Prince Brandelis, tak to bude absolutně skvělé. Na druhou stranu já potom budu potřebovat třetí armádu, kvůli tomu, že jsem tady nezal Bedivera, což by byl vojevůdce, tak já nebudu mít třetího vojevůdce. Takže to budu muset vyřešit nějak jinak. Prostě tam bude tu armádu šefovat někdo, kdo vojevůdce není, ono to v zásadě ničemu nevadí. Akorát, že vám to prostě tady snižuje nějaké ty náklady na vojáky, ale tak co se dá dělat. Ono se vojevůdce má jako nejslabší ty spely do toho boje, takže vlastně vaše topová armáda, když nemá vojevůdce, tak je to spíš zlepší, popravdě řečeno. No ale to už jsem se tady zakecal zase zbytečně dlouho, jsem to prodloužil. Takže jak říkám, bude to pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště dorazíte na pokračování. Budu zároveň moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.